Děkuji. Já bych asi měl přestat hrát. Ne? Jedou poslední tramvaje, to je blbost zrada. Poslední metro, byl se asi na zahraničí. Co vymyslel do Vroclavy nový dopravní prostředek? Krtku? Pojď si se mnou zahrát, krupičko. No vidíš. Máš to živý? Ne. A kde to máš? Tam, kde to svítí. Po panu Týla. To bylo krásný. Jo, já jsem vám chtěl říct, vlastně, jak jsem dohrál toho milionáře, já ho mám na YouTube s polskýma napisama, abyste věděli, o čem zpívám. Je tam tady odsaď z pěsňařů, protože je to bez 9 dnů přesně rok, co jsem sem přijel jako spokojený, šťastný a tlustý chlap. A řekni, že máš hezky. Jo, to taky můžu říct. Jestli mi rozumíte teda, abych vás neobtěžoval. A teď je ze mě hubený, smutný a nespokojený člověk, řeknu to takhle. Za rok se člověk může přivodit kde co a mám o 30 kilo míň. Zač.
co přijdou, odejdou, zapomenou. Všechno. Pa, pa.